Hello, já jsem Šedrán, vítejte zpět tu Pokémon Black 2. Se právě nacházíme tady u World Champion Cupu, alias Pokémon World Tournament, což jsme tady posledně dělali, získali jsme za to jeden battle point a označil jsem to za úplnou ztrátu času, protože v té soutěži, co máte ve vlakové stanici, což je, kam to jdeme, jdeme sem hoši? Jdeme to rozmátit, což je Nibasa City, tak tam dostáváte 3 za 7 výher, takže je to mnohem efektivnější. Jak to tady vypadá, hoši? Jaký plazbaťák, Huey, skoč na něj, skoč mu, je jich 6. Jako 2 na 2 úplně, je jich 12. Dobrá, borci, já zmátím 10, vy zmátíte 2 a budeme v pohodě, že jo? Oni nám určitě pohýlují Pokémony. Nechť masakr započne. Mohli by aspoň chodit po dvou, aby jsme tady nebyli tak extrémně dlouho. Co máš, Borče? Koffing, OK. Není problém. Co mám já? Lucario? On má levitaci, že dyk na ní nefunguje. Force Palm mohlo by být. Do jedovýho Pokémona, proč ne úplně bez strachu, že jo? Gyro Ball? Co tohle dělá? Taky nic? OK, podobný efekt. Dej mi Quick Attack. Ty krásno, oni už jsou docela neexpený oproti mě. Já jsem teďkon i tak nějak forsnul ten poslední stadion, že jsem na něj vůbec jako nebyl dolevelený, ale myslím, že bych to měl teďkon trochu srovnat, protože už i plazmaťáci mají vyšší levely než já, to je co říct. To je velká potupa, takže myslím, že si potom dám nějaký hovský trénink předtím, než se pustím do následující epizody, takže myslím, že by mě jinak Skyla úplně rozsekala. Ty krásu. Jeden kofinka, jak dá zabrat, aspoň že jsou za ní dobrý XP. Bone Rush, OK, chceme Bone Rush, tak chceme náhodou Dick. Dick je lepší, že jo? A 90% akuraci, to se mi moc nelíbí. Dvakrát až pětkrát, že pade až 125. Že průměrně něco mezi tím, že jo, 75 metrů. A já myslím, že Dick je lepší. Ten se aspoň trefuje 100% vždycky na čem jsem, a vždycky to je dobrý damage. A když to jde do super efektivity, tak je to kvalitní. Tak jo, první frajer dole. Další, no já už to taky říkal. Další, teď je jeho kolo. Pojď mi do tmy, co máš? Trubbish. Fajn, to tady budeme zhruba jak stejně dlouho, já asi nejspíš použiju v prvním kole rovnou. No víš co, já mu nevěřím, že dokáže udělat nějaký extrémně silný damage a navíc je slabý proti Diggu, takže teď aspoň můžeme ukázat tady tu sílu 160 damage, že jo, přímo do něj, boom, tady to šlo vedle, Digg je tam. Co ty na to, Trubbish, instakill. Oje, víc jedovejch Pokémonů, co nemají levitate a bude to v pohodě. Co tam máš dál? Co je to s tím trenérem? Nenechá se seřizat. OK, teď si můžu vybrat, koho chci seřizat. Fajn. Já si tady akorát nahodím jeden super potion, aby jsme se do toho mohli opřít. A chce se mi říct, že chci seřizat... Ty tady u Čerena. Jo. Hugh to zvládne, Hugh je úplně zaběhá. Počkej, ty do mě nejdeš. Se bojíš? Co ty? Taky se bojíš? Že bych šel dovnitř? Hej, co ty? Pojď do mě. Seraby. Že bych měl vyrazit ven? A najít nějakou pomoc? Možná, že se zeptáme, hej Čerone, nechceš 2 na 2 třeba jít do nich? Mohli bychom? Jo, OK, to je voda. Tak nakonec já jsem ta pomoc, nikoho nejdu schánět. My to zvládneme úplně v pohodě, 2 versus 2 proti Plasma Groundům. OK, přesně o co jsem si řekl. Jedovej Pokémon, co nemá levitaci, do toho jdu já, ty tam máš toho lítacího. Doufám, že jsme si to ujasnili. Pojďme do toho. Dyk do něj, boom na Grimera. Děláš si srandu? Já myslím, že jsme měli jasno. A teď ještě bude rychlejší a dá ten druhý strength, dorazí ho. A potom ten Dyk půjde do toho lítacího Pokémona. Hoši, nejsme vůbec sehraný. Běž do toho druhého. No tak, oh my god, anti-synergie, tady to se nám vůbec nepovedlo, kámoš. Ok, já myslím, že tam švihnu něco trochu jinačního, než co tomu teďko. Ten Stuntland by pravděpodobně stačil. Dobrá. Force Palm do kruka, nezabije ho na ránu, jo? Už zase. Děláš si srandu? Ty krásu. Jak si tenhle maník stal gym leaderem, nepochopíš. Ok.
Paralyze tam je aspoň, nějaký štěstí na naší straně. Ten druhý ještě má dva Pokémony. Takže to teď bude dobrá férovka, pojďme do k tomu. Thunderfang dokonce má, ale používá ho. Fajné. Tohle ho zasáhlo. Skoro to vypadalo jako, že to šlo do Stoutland, ale to jenom šálilo. 30. level, Stoutland skoro tuhej, ale ještě vydrží. Brá, tady to bychom mohli potávat jedním Forspalbem. První dvojice je venku. Teď pravděpodobně budeme muset zmatit tu druhou dvojici, co je u Hiwa. A máme to tady vyřešený. Jop, Lucario, krásný XP. Grouty, vyplácej. No, nedá se tomu říkat krásný peníze, ale dávají peníze. Jejich tady příliš mnoho. Hej, jo, počkej. Já si pohýluju, předtím než na ně vlítne. A jo, já mám docela pohýlováno, popravdě. Hej, jo, jdem do nich. Rozbijem je. No tady tomu jich zbíjde jenom 6 a vzhledem k tomu, že jsme 3, jak to určitě vzdají, že jo. Protože mají přesilu, tak jako jsou slabší. Sice to nedává smysl, ale myslím, že takhle nějak to funguje. Dobrá. Tak jo. Budeme předpokládat, že ta Servine bude mít, já nevím, jenom travní útoky, ne maslem. A dělá úplně to, přesně to samé jako Stoutland, jde do toho rokohodu já. Ale tady to nebude evidentně nějak snadný, protože super efektivita Poison hnedkon v první ráně. Druhá rána mysla, naštěstí pro nás. Půlka životu jenom ještě, takže si udělá ještě jeden útok. Tentokrát správný Pokémona Dick do Grimera, boom. S Hiwem jsme více hraný. Sice od druhého kola, ale aspoň se naučil z prvního kola. Servine je dole, bohužel. Simisír. Jako proč ne, že jo? Hrubá síla vítězí. Ví každej. Pojď do něj, furt spal. Dodatý Kejta. Sucker Punch. Nic nedělá. Co tady to? Oho, je. Hey, one shot, to je pořádnej damage. Tak a teď já bych tam měl hodit nějaký Grass Pledge a měli bychom zapálený pole pod nima. A úplně by je to masakrovalo. Kombo bombo. A nebo si tady, nebo je tady prostě Vipenem hrubou silou, že jo. To taky zabírá docela dobře. Watchhawk, poslední. A teď otázka, jestli to je vážně poslední. Jako pěkný level to dává, vůbec bych se nebránil tady ještě rozmáznout pár dalších a bylo by to úplně v pohodě. Co vy na to, frajeři? To je naše frigata. Hej, děláš si srandu, tohle není dobrý, co budeme dělat? Oh my god, ještě jich je tady docela dost, ještě do nich půjdem, rozbijem je, dobrý nápad. Co si tajně? A? Ok, maník. Ha? Vykřičník, otazník? Kde je tohle? O, oh, Zanzelion? Zinzolion, ok. To je ten, který jsme našli v chlaďáku. Tentokrát zbourali chlaďáky, když už tam nemá žádný operace a teď potřebuje pomoc od Shadow Tridu. Oh, jich víc. Vykopněte. Počkat, oni nás vážně vykopli. Hoši. Co to mělo znamenat? Ah! Hiu je tak úžasný. Vždycky má nejlepší hlášky. OK, každopádně bychom se měli podívat na... Oni mluvili o tom, že se budou snažit dostat nějaký legendárky. A ty tomu nevěříš, že se k ním žádná z těch legendárek nepřidá. OK. Tady nahodím Bicycle, když už jsem tady. Pepe up. Kvalitní věc, jedna z nejlepších popravě, co teď mám možnost potkat. Hey Borko, nechceš mě na taky nějakou kvalitní věc, když už jsem tady? Nope. OK. Ale já myslím, že jsem tady ještě určitě nepovídal vůbec s nikým, protože jsme šli rovnou do tady toho, že bychom teoreticky mohli se podívat na nějaké věci. A tady ta Borka rovnou tady říká, že starteři jsou nějaký kvalitní, takže bych měl asi sem přijít se Samurotem a ona mě s největší pravděpodobností naučí Hydrokanon. Co si mi říct? Protože kdyby mě učila Water Pledge, tak mě to naučí rovnou, že jo, tam není co řešit. Mimochodem, co prodáváte? Co mi to kolo? Jsem moc rychlý na tady to. Co prodáváš? Speciální útok. Kombo. Kaž to. Chci. Water Pledge. Nope. Nemám zájem Water Pledge. Co si máme povídat, teda zhorší, ale je lepší. No, i když. Jenom o trochu, opravdě. OK, víš co? Vyplácej. Pošli to sem. Kentler, jasně, 4 útoky, chceme něco smazat.
Chceme asi smazat, počkej, pade jenom? Pade? Já myslím, že to má 80 tu nerfly. Tak jak nic. To to bylo tak silný, nebo co se stalo? Díky za ruky, helmet, kámo. OK, kdybych náhodou byl na stavbě, jak si to nasadím, určitě. Když jsme v tom, tak rovnou nahodíme tady tu věc. Jsem si to myslel, že by tady mohly být nějaký skryty. Třeba v koši zink? Kdo tohle vyhazuje, hoši? Byl jsi to ty? Ne? OK, jak ne. Brána, nahodíme zpátky kolo. A já se tady podívám ještě na těch pár kramků, co máme tady. Prodáváš něco dobrýho? Počkej zase já, ty jsi mu v deletru? OK, OK. Nepotřebuji zatím nic mazat, i když, víš co? Když už jsem u tebe, tak smažeme divotový ten kat, který u něj už mám nějaký pátek. Už myslím, že to nebude potřeba, když tak to můžeme přehodit na nějakýho z mých dalších Pokémonů. Nezapomenu to, výborně. Co jsi ty zač? Ty jsi Move Learner, nebo respektive Move Rememberer. Hodně erek. Co dokážeš naučit divota? Nic, ok, díky. Nezájem. Ale mohli by tam být i jináčí Pokémoni. Třeba... Zorark? Dokážeš si něco naučit? U-turn, To je dost dobrý, ok. Já nevím, kolik těch hardscalů mám, ale tohle je dobrý útok. Ok, zatím se učit nebudu. Kouknu se ještě na ten zbytek, nebo aspoň projdeme jich pár. Řekněme trapince nedokáže nic pořádného naučit, ok. Řekněme Heracross by se teoreticky mohl něco naučit. Ty vyvinutý fáze většinou mají lepší útoky, taky Night Slash, to je docela dobrý. Jep, jinak tady je Hornetek, to je slabota, on takedown teď už. Ale tohle je dost dobrý. Jo, ten Night Slash by možná byl lepší než ten takedown, ok. Myslím, že tady to je přednostní. To tam nahodíme, joink. To je jedna věc. A teď otázka, mám nějaký hardscale ještě? Dejme tomu, že bych se ještě chtěl podívat na Magnetona, jak mu extra moc naději nedávám. Tri-attack? OK. Není zlý. Ale on se ještě bude vyvíjet, já nevím, jestli se to náhodou neučí sám, popravě. Takže já ještě nechám takhle, to řešit nebudeme, evidentně mám ještě nějaký hardscale, nebo minimálně mě aspoň ukazuje, co je možný za to získat. Divot až při evoluci je tam Megahorn, co jsem tak vypozoroval z poslední generace. Že bychom to mohli švihnout Zorárko, vypadá na pohodu, že jo? U-turn, pojď mi, dot mi. To je skvělý útok. Výborná variace, můžeme zahodit tady ten odpad. OK. Máme tři temný útoky, jeden hmyzí. Koho s tím zabijíme? Všechny psychický Pokémony. OK, tady je ten Edherz, tady na mě celou dobu čeká. A tady ten budecně evidentně pustí jako. Tady to je kejvka, která vede do Relic Passage. Velmi zajímavé.
Tak jo, teď to vypadá, že se někam dostáváme, jasně, že chci použít repel vždycky. Mě zajímalo, jestli mi to i vezme ten super repel. Tak, já myslím, že ještě za mnou je možná jedna oblast, kde ještě jedna věc, ale každopádně jsme se dostali do Relic Castlu, takže už to tady projdem. Věc. Nice, protože tady jsou taky věci, evidentně Sunstone. To je dost dobrý. S největší pravděpodobností to nevyužiju, ale je to dost dobrý. Oje, co máme tady? Ultra Ball, to nic moc, ale fajn. Tak a jedna místnost, která je... něco s vysokým levelem. Kruk. To vypadá jako easy XP, pojďme do něj. Brick. Uroštil ho. Je úplně hotový, je udělaný. Můžeme ho podávat k snídani. Tak. A co máme tady? Velká místnost s Volcaronou, OK. Počkej, než se do ní pustíme, máme něco s čím dokážeme třeba paralýznout? Mám Thunderwave tady? Jo, mám, OK. Tak jo, tak to půjde. Mám Quickbally. Ještě zčeknu, jestli na, předtím, než se do toho pustíme. Teoreticky to můžu zčeknout v souboji, OK. Pojď dopředu. Igniš, Magnetone, zůstaň tam, budeš dobrý. Já myslím, že ten Quickball můžeme klidně nahodit a nemusíme plejtvat tu sturdy, že jo? Level 35 Volcarona. Tak, vzhledem k tomu, že jsem říkal, že nebudu používat stejný Pokémon, jak tady to jenom odchytíme, ale nejspíš to nechám v počítači. Ale je to takový výjimečný Pokémon, takže to tady nesmím nechat prostě. Brá, tady to nezabralo, co máš za útoky? Co máš? Life Leech, to je v pohodě. To klidně zkoušej, to ti nějak moc nepomůže. Tohle je hodně silný, to použít nemůžu. Tady to je popravdě taky dost silný. Brick bychom mohli dát, podle mě Brick by mohla, nebo spíš měla ustát. Na beton. A nevím, kolik jí to dá přesně damage. Jo, to je v pohodě, OK, pojďme Brickbreakovat. A už našla ohnivý útok, už to zase tak v pohodě není. Ale vzhledem k tomu, že Heracross je teďkon chycený v tom Vortexu, ohně jak nemůže stejně zdrhnout. Že tady není co řešit, cast, jasně, to taky zabírá, 14násobná efektivita. Tak, můžeme přejít na Magnetona, joink. Švihnout tam tu paralýzu a hned se to bude chytat mnohem líp. Thunderwave. Hlavně tam, to je jasně, lítací útok. Na elektrickýho železdýho. Perfektní volba útoku. Krásu, ta Volcarona je nějaká zmatená, jako kdyby tady někdo chtěl odchytit s nějakýma Jellicantama. A co jim uděláme? Minor Shot, to je taková jistutka, že jo, že jí to bude stahovat pomalu, protože má resist. Jo no. Fire Spin, a už je to zase tady. Masivní damage na konci kola kill. Počkej, na konci kola nejdřív leftovery a až potom. Ne. Je to stejný damage a stejný životy to přidává. Fajne. Tady to musel vyhlás, snižuje rychlost, takže to je v klidu. Kolo zdarma. Pojď mi rot mi Magnetone. Dobrý, životy nahoru, životy dolů, ještě pořád žije. Je tu kabrňák. Okej, myslím, že můžeme si rozhodně ještě dovolit jednu ránu. Tohle klidně mohlo vydržet, ale ryb udělal dobrou práci. Mohli bychom tam švihnout Zoraraka, že jo? Já nevím, co na něj bude zkoušet, a než ho odhalí, jak třeba tam bude, já nevím, házet ohnivý toky. Ne, že by to nějak extra dělalo rozdíl. Co my budeme házet? Chci mi říct, že bychom mohli i ty ultrabaly. Ale nejdřív hodím po ní dva premier baly, protože se mi tak válej v inventáři. Že chci zkusit, jestli náhodou toho neodchytíme. Ten první nevyšel. OK. Zorark je odhalen. Byla to celou dobu iluze. A nebudeme do něj útočit. Co ten druhý premier bal? Letí to tam. Je to tam. Chytá to tam. Drží to tam. Ha! Třikrát zacukal a potom se pustil. Krás, to je takový troll. Týzuje normálně, týzuje. OK, já myslím, že čas přejít na ty ultrabaly. Mám tady tři, ale jsem schopný tam všechny tři vyhodit. Co ty na to Volcarono, tady ten se ti nelíbí. Žádný problém, máme ještě další. Další Pokémon dole. A ona se dokonce hýle. To je docela problémista. Myslím, že nechci použít dalšího. Škoda, že Divot je pryč. Pojď trapinči, pojď na to.
Já se tak bojím, že ji sundáme, ale zase ten trapinč. Ok, budeme házet, budeme házet. Chci si myslím, že to je bezpečnější naházet víc pokebalů a nechat tam pokemona, co má docela teď kvalitní obranu. Že má kvalitní útok, no konečně tyjo, ta paralýza. V okamžiku, kdy tam mám nějakého pokemona, co skoro vůbec nevydrží paralýza, takhle to má vypadat. Vůbec by mě to nepomohlo, kdybych tam měl někoho a mohl bych ho opakovaně healovat s velkou obranou, že jo, vůbec, vůbec. Kapa. Otrabaly jsou pryč, granitbaly pořád ještě doma, 18. By mělo stačit, podle mě. Firespin. Jasně, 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 je chycenej. Pálí ho tu každý kolo, jsem si toho vědom. A i tak jdeme chytat. No tak. Jak se chytit? O bože. A pořád se nenechá chytit, ok, ok, čas na Moomoo Milk. Tady to musíme držet na životě. Fajné, Gust. Jsem myslel, že ho dorazí úplně jednoduše, že pošetří nějaký ty útoky z Fire Spinu. Nope. Ta pojď volka rovno. Great Ball. Nech se chytit. V kolikám tady jsme kole? Měl jsem 18 Great Ballů, hodil jsem tam ty 3 plus 2. Ještě... No, kritik samozřejmě. Nemohlo to být paralýza. Musel to být kritik. Kterým jsme kole? 3 plus 5 8 8 kolo, takže tady to ještě není nějak moc extra dobrý, to začíná být dobrý až od 10. kola podle mě. Dobrá, Great Ball. Zůstaň. Oh, nice. Krása. Jsem myslel, že ji nechytíme. Poslední Pokémon slabost proti ohni, ale je ta Volcaroda. Mizí a ohněvej Pokémon. Paráda. Tak. A nanosmrti uvězněná v mém počítači. GG, ok. Tak já myslím, že se odsaď ještě lehce vyhrabu. Joink, tady tudy. Tak, a teď mám možnost se podívat teda, předpokládejme jasně, že chci další repel. Počkej. Ne. Já už jsem myslel, že to je doktor. Si můžeme podívat tady tím směrem. Najít Drillbura. Jsem tady dokonce potkal i Red Shad a to myslím, že je ta lepší volba, co je možný vytáhnout z těch obláčků prachu. Dobrá. Jeden trenér, ok, já myslím, že můžeme speednout zase ten zbytek trenéru. OK, tady to je docela pěkný. Teďkon jsem se vrátil zpátky do stok. Od Castellia City a evidentně teďkon už je nový roční období, už o tom boče. Konečně můžeš odsaď z tady té jeskyně. Jseš volný. Že je tady možný najít evidentně nějaký další věci, co jsem předtím najít nemohl. OK, když už jsem tady, jak se podíváme tady tudy. Právě tady to je slepý, ale můžu pro pokebal tamhle, podívat se potom ještě na další místa. Rare Bone. To je drahá věc docela. OK. Pořád ještě fungují super repely. Já jsem tak rád, ty kráso. Za tu věc, kdy mám možnost nahodit. Tam jsem viděl. Se tam zablesknu pokeba? No. Když mám možnost nahodit ten další repel. Než bych se musel koukat do batohu. Tak usnadňuje. Hej boče! Ty healuješ, jo? Nice! Já tady chodím jenom s Lucariem. Na férovku. Tak. A kam teď? Dobrá otázka. Tady nahoře už jsem byl, že jo? Jop. Tady jsem zhruba prošel úplně všechno. OK. Pokud jsem něco nevynechal, tak evidentně bych se měl teď podívat někam úplně jinam. V
tom Relic Castle jsem tam myslím, že prošel taky všechny cesty, takže se něco vynechal. Uvidíme, uvidíme, já se na to podívám. I krásně normálně začalo pršet. Tak já jsem, wow, už jsem myslel, že tam nestojíš. Pustíš mě dál? Ok, jsme pořád tam, kde jsme byli, chápu, chápu, chápu. Ok, a já jsem tam nenašel už nikoho. Galaktáci ujeli na lodi evidentně. A my jsme evidentně dokázali zastavit, a abych si evidentně měl nahodit další super repel předtím, než se tady vydáme do další trávy, abych tady nepotkával teda co nejmí Pokémonu. Krásu, jak rychle jsem spotřeboval 20 repelů. Hej Borko, Borko, ah, sakra. Nemáš se koukat na mě, máš se koukat na druhou stranu, já vím, že tady křičím, ale ok, ok, pojď, pojď si do mě. Ok, takže teď se vydáváme teda dál v příběhu. A asi to byla jenom cesta pro tu Volcaronu, bych to tak viděl v tom Relic Castlu. A pojď mi break break, jinak jsem naučil Crobata Fly, proto je teď v týmu, protože jsem na něm zaletěl sem, 4 křídla, to krásně vyšlo. Jo, je zamilovaný do tým mrtvoly, to je ono. Takhle má rád svý holky ty krásy, když jsou omdlený a nemůžou nic dělat proti tomu. Heracross, ty krásy. Z ní si neberte příklad. Ok, pojď mi. Pojď mi do tmy další dole. Fajné. 31. Docela pěkný, když jsou peřové, mají zase vyšší levely než já, protože ty XP potom přibývají mnohem rychlejc. Tak, pro ten Pokéball zase, až budu mít surf, ta leborka ty krása se určitě jaký na mě otočí. Víš co, já tady nahodím tuhle. A, dobře, dobře, ok. Zmáknutý. Chtěl bych ty dva Pokébally, takže a to byla asi nejrychlejší cesta, ty by se stejně na mě otočil, a je to úplně jasný. Ty otáčiči jsou normálně cinknutý. Ty tam mají naprogramovaný něco jako, že když k ním přijedeš nějakou určitou rychlostí, jak se vždycky otočí na tebe, aniž by si s tím cokoliv dokázal udělat. Pokud jako nepoužíváš takový triky, jako že si nadáš kolo jeden krok před ním a si ho sundáš a oni mají naprogramováno, že se nedokážou pohnout pár kroků po tom, co si sundal kolo, a v ten okamžik dokážeš je obejít garantovaně. Ale na to nemá nikdo čas, že jo? Navíc chceme ty XP, takže to jdeme rozmlátit úplně na férovku. Na cashelmet, nemá šanci. Yep, jo, ok, tak má šanci evidentně. Evidentně má, tak zkusíme jináčí útok. Pojďme Aerial Ace. Co to, má šanci i proti tady tomu? Nope, proti tady tomu už nemá šanci, super efektivitka. Tak. A teď mě nejsmí pokebali. Elixir. Pra. A fungus. Chtěl bych ho chytit. Myslím, že ho nějak extra potřebovat nebudu, protože já vím, že v tady té verzi je mnohem lepší chytač Pokémonu. Takže myslím, že tady to můžeme nechat v travě. Možná dokonce i v tady té ulici, když tak nad tím přemýšlím. Tady je Čeren. Čau Čeren, jak to jde? To je samozřejmě Zankus. Yep. To dokážeme naučit. Thunderwave, on se dokáže naučit. Wow, dobrá laboratoř, ty krásu. Jak jste se nadspali všechny ty srnky a nezdrhají vám. To mají určitě zdrogovaný nebo něco takovýho. To není možný. Ok, možná, že jsou takový dobří přátelé, že tady je udržej. Každopádně my máme HMK 03. Surf a s tím se teď dokážu dostat do dalších oblastí na mém dobrodružství. Dobrá, ty srnky jsou nějaký hyperaktivní, jako kdyby si něco vzali, co neměli. Ok, nebudeme to rozebírat, nevím, co tady s těma srnkama dělají. Ok, necháme je tady si s nima dělat, co chtějí. Nejspíš asi nic mi neříkej, díky. Nejspíš asi zkoumají tu jejich abilitu, jak se to mění podle ročního období, to bude určitě ono, nic nenormálního, že jo? Ok, podivíni. Každopádně, máme surf a s tím je teď možnost se podívat do některých oblastí a podívat se třeba konkrétně v tady oblasti, kde posledně byl jeden frajer, který, ty krások, nemá ten útok. Si to naučí znova. Jeden frajer, který patřil mezi Sword of Justice, meče spravedlnosti, který je přímo v tady té kejvce. Takže to samozřejmě tady zapíchneme
A potom se půjdeme podívat v následující epizodě, jestli tam skutečně je, anebo jestli si vzal dovolenou. A tady toho trenéra určitě teď zmlátím oskyny, protože teď do mě jde. Každopádně tohle bude všechno pro tady tu epizodu. Ok, pojď si do mě jeden, pokud on to ještě zmákne. Máš dealinga, oh my god. Ze mě uděláš takovýho vyvrhel, že tady vidím dealingy, jak na tom pracujete a teď ho mám zmasit, když odcházím. Ok. Když to chceš, kámo, X-Attack to nepomůže, věř mi. Jeden útok, jedna rána, jeden kill, nazdar, to není cheater, to je skill, a s tady tou bombou bychom tady taky mohli ukončit tuhle epizodu. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, tak jinak nazdar!